Vítejte, jmenuji se Snížek, dnes si povíme něco o vousech. Co se vousů týče, ať už nosíte strniště, nebo jste bez vousů, nebo máte polovous, zdá se, že obličejový vlas prožívá svůj velký comeback. Konec konců, podle statistik nosilo ke konci roku 2016 42% britských sportovců vous. Ale než začneme o módě, pojďme se podívat na to, proč si lidé vlastně nechávají vousy a jaký to má biologický smysl a pokud vůbec nějaký smysl má. To je otázka, na kterou chtěl odpovědět doktor David Carrier, srovnávací biomechanik a profesor biologie na univerzitě v Utahu. Jeho tým provedl studii, která naznačuje, že vousy mohou být u lidí evoluční odpovědí na potřebu chránit kosti obličeje během souboje o partnerky. Ale abychom to pochopili, musíme se vrátit zpět v čase o pár staletí, když Charles Darwin zjistil, že některé vlastnosti zvířat mají smysl spíše pro soutěžení o partnery, než pro přežití. Vytvořil tak teorii sexuální selekce. To souvisí s pozorováním, že samečci a samičky mohou mít různé vlastnosti, co se týče anatomie, fyziologie a chování. Právě to se nazývá sexuální dimorfismus. Dr. Carey to vysvětluje tak, že samice v živočišném království obvykle věnují největší péči svým potomkům. To platí i u savců, kde samice inkubují mláďata a následně je kojí. V důsledku toho samice volí, s kým se páří, a samci tak končí ve střetu. A co je hlavní formou soutěže u většiny druhů savců? Fyzický souboj. Buď hrozba bojem, nebo skutečný boj. A teď se dostáváme k tématu, který zajímal doktora Carriera. Vousy. Jsou totiž příkladem sexuálního dimorfismu u lidí, jelikož většinou rostou pouze u mužů. To by mohlo znamenat, že vousy hrají roli ve vybírání partnerů. Dávají mužům nějakou výhodu v soutěži. Ale co když by vousy mohly chránit lidi v boji? Tato myšlenka byla studována u jiných druhů, jako jsou třeba lvi nebo losy. Darwin předpokládal, že tlustší srst kolem krku u těchto zvířat slouží k ochraně zranitelné oblasti krku. Ale co lidi? Darwin se skláněl spíše k myšlence, že ženy jsou prostě přitažlivější k mužům z vousy. Nicméně doktor Carrier s týmem se ptali, zda by vousy mohly nějak chránit obličej. Teorie dává smysl, pokud si uvědomíme, jak lidi bojují. Pokud chceme skutečně zabít někoho jiného, obvykle sáhneme po zbraních. Ale pokud jde jen o ovládnutí nebo manipulaci s druhým, ocitáme se v rukopisném boji, kde lidé často používají pěsti. A co je hlavním cílem při úderu? Obličej. Zajímavé je, že doktor Carrier s týmem chtěl otestovat, zda vousy opravdu chrání obličej. Použili k tomu speciální model, který imitoval lidský obličej. Výsledky byly překvapivé. Síla nárazu byla o 16% vyšší, když nebyly vousy. A při přítomnosti vousů bylo absorbováno o 40% víc energie. A teď k tomu, proč tato studie vzbudila tolik pozornosti. Doktor Carey to vidí z důvodu, že je to o lidech. A je to trochu kontroverzní. Každý má totiž nějaký zájem o to, co se týká jeho samotného. A jakmile začneme zkoumat něco neobvyklého u lidí, i lidé se o to začnou zajímat. A v tomto případě ještě přidal trochu pikantnosti tím, že naznačil, že vousy mohou mít vztah k fyzické agresi. OK, a teď to pojďme trochu odlehčit. Dr. Carrier a jeho tým se rozhodl odpovědět na otázku, jestli obličejový vous funguje jako chránič kosti obličeje. V minulosti používali k výzkumu lidské mrtvoly, ale tentokrát to bylo nereálné, takže vymysleli speciální model. Tento model byl mix vláknového expozitu pro čelist, což je materiál s podobnou pevností jako kost. Kůži použili z ovcí, aby to vypadalo přesně jako obličej. Potom na tento model student týmu přidával kůži buď oholenou nebo neoholenou. S pomocí zařízení zvaného tester nárazové hmotnosti sazovali váhy na model a měřili, jak silný tlak na ně působí. A tady ta zajímavá část. Výsledky je docela překvapily. Když tam srst nebyla, síla byla větší o 16%.
ale když byli vousy přítomní, energie se absorbovala o 40% víc. No a teď to vysvětluje, proč ta studie zaujala tolik lidí na sociálních sítích a dostala tak tolik hodně pozornosti. Ale proč vlastně studují vousy? Doktor Kerry si myslí, že za to mohou 2 důvody. Jedná se o lidi, a navíc je to trochu kontroverzní. Lidé se obvykle zajímají o to, co se týká jich samotných. A když něco trochu vybočuje, hned je to zaujme. Celkově vzato, tato studie na vousy je jen jedna z jejich mnoha studií, které přitahují pozornost. Jedním důvodem je, že se vždycky zaměřují na něco, co se používá i jinak. Třeba ve studii o rukách ukázali, že ruce nejenže dokážou sestavit pěst pro boj, ale taky jsou velmi důležité pro manuální zručnost. Ačkoliv někteří lidé mohou mít pochybnosti o tom, že vousy mají něco společného s bojem, doktor Kerry s týmem si myslí, že to logicky souvisí s tím, jak jsme evolučně nastaveni. Ale chápou, že to může být trochu děsivé, protože kdyby to byla pravda, znamenalo by to, že boj hrál v naší evoluci docela důležitou roli. A já se tímhle s vámi loučím.